Krásný den, vítám vás u pořadu Lomeno podcastu Talky a naším dnešním hostem je Jonáš Čumrik. Já mám na tebe takovou otázku úplně na začátek. Ano. Na Wikipedii máš v povolání napsáno, že jsi rapper. Jak je to doopravdy? V tom je Slivovice? Ne. To děláte standardně? Ne, sorry, dobře. Humor máme za sebou, pokračujeme. Na Wikipedii mám napsáno, že jsem rapper? Je to tam. Povolání rapper. Důležitá informace je, že vlastně Wikipedii si nepíšu sám. Já nevím, jestli to jde vůbec, Na to ti nedokážu odpovědět, ale jsem vlastně vzhledem k historii pyšný, že mě někdy někdo označil za rapera, pokud to není myšleno ironicky. A rozhodně to není teda moje současné povolání. Já si myslím, že na Wikipedii by to nemohlo být ironicky. Já jsem, nevím, co tam je za rok, ale myslím si, že někde se dlouho uváděl rok narození 93, což není pravda. A ne, že bych se zlobil, že jsem mladší podle nějaký stránky internetový. Ale základní pravidlo asi je nevěřit všemu, co je na internetu. Takže pokud se píše, že Jonáš Čumrik je rapper, tak bych tomu úplně nevěřil. Jasně. To k tomu se pojí takový screenshot jedné té věci, co jsi říkal v Koulím podcastu. Ano. Vadí mi, když si lidi neověřují informace a úplně nejhorší je, když nějakou blbost prohlásí rádoby influencer, oni tomu slepě věří. Takže to jsem řekl, ano. Ano, to jsi řekl. A já občas řeknu něco zajímavého podle mě. Že určitě. Jeden z mála lidí, který když jako občas něco prohlásí, tak to třeba může mít jako myšlenku. No já si myslím, že hlavně to má jako dobrý dopad. Tak kéž by. Jo, určitě jo. A mě by právě zajímalo, jak si ty třeba ověřuješ informace. Tak asi na to nemám úplně nějaký jeden návod, že bych řekl krok číslo jedna je tohle, krok číslo dva, ale důležitá je jako nějaká mediální gramotnost, znát zdroj informace, vědět, jestli ten člověk, kdokoliv web, odkud čerpám tu informaci, je důvěryhodný. A to je pro mě asi jako to nejdůležitější, vědět, pokud něco říkám, od koho to vím, jestli to je z osobní zkušenosti, nebo že jsem to někde slyšel, a pokud jsem to někdo slyšel, tak jestli ten člověk, co to říkal, to může nějaký podložit, anebo to jenom takový jedna bába povídala. Jasně, takže možná i o tom je ta Wikipedia, tvé povolání rapper, takže ověřovat. Takže takhle na začátek. Jonáš je bývalý rapper, momentálně se věnuješ marketingovým konzultacím, sociálním sítím. Ano. A k tomu se určitě dostaneme, všechno probereme. A mě by zajímalo něco o tvém dětství. Jaké byly tvoje dětské ambice? Já jsem chtěl být právník. Já jsem od malička chtěl být právník. Já se napiju. Já jsem si hrozně dlouho přál být právníkem. Což mi skoro i málem vyšlo. Říkám skoro a málem, protože se to úplně vlastně nepodařilo. Proto jim nejsem. Jelikož jsem se sice dostal na vejšku, na práva do Plzně, ale hlásil jsem se v druhém kole a pravidlo právnické fakulty znělo, že pokud se hlásíš v druhém kole, tak neplatí zaplacená přihláška do prvního kola, byť svítí zeleně, je to takový to malým písmem pod čarou napsáno, ano. Musíš to zaplatit znovu. A přestože jsem se dostal, velice dobře jsem se umístil, na což jsem byl hrozně dlouho pyšnej, do chvíle, než začala vznikat facebooková stránka, kde se jako ty lidi začali přidávat dohromady, že tohle je náš první ročník, super, super. A začali tam sdílet, že jim přišel dopis, kdy mají na zápis a tak dále. Nic nepřišlo, ale byl jsem tam s ním, protože mi jako na těch stránkách svítilo zeleně přijato. Říkám, to je divný, možná špatná adresa, měl bych si to zkontrolovat. Tak adresa v pořádku, tak volám na sekretariát, kde jsem tenkrát dostal památnou odpověď, když jsme se jako dostali do nějaký konfrontace, tak paní se sekretariátu mi řekla, doopravdy se chcete hádat s někým z právnické fakulty? A já říkám, no dobře, teď jste mě asi, Arma mi to položila. Takže díky mé nepozornosti se stalo, že byť jsem splnil veškeré požadavky pro přijetí, tak z nějakého, nevím, jakého druhu, prostě jsem to neuhradil, tím pádem mě škrtli. A asi paní měla špatný den, věřím, že normálně by se o tom chtěla to bavit. To by se možná dalo nějak vyřešit. No, ale vůbec řekla, hele, přesto vlak nejde, prostě je to tam psaný, chcete studovat právo, měl byste, no hele, sečte do potrženo, mrzelo mě to, ale na druhou stranu si myslím, že jak se říká, co se má stát, se stane. Díky tomu, že mě tam nevzali, jsem odešel do Prahy, poznal svou nejlepší kamarádku, s kterou jsme začali dělat nějaký biznis ohledně sociálních sítích a možná díky tomu dělám dneska to, co dělám. Takže určitě všechno zlé k něčemu dobré. Jo. Takže nezvažuješ, že bys zkusil? Nezvažuju. Měl jsem ještě takovou tendenci, asi druhým rokem, když jsem byl v Praze, že bych k jedné škole přibral ještě druhou, protože jsem se vrátil k seriálu Kravaťáci a to mě tak jako nakoplo, že bych
ten dětský sen měl oprášit. Jo, jo, jo. No ale prokrastinace, pohodlí, lenost, nebudu říkat teenage léta, pro mě bylo vlastně jako 20, to už nejsou teenageři, že jo? 21 dokonce možná. A do toho tenkrát v tu dobu jakási hudební kariéra v uvozovkách, hodně v uvozovkách, tak jsem vlastně na tohle snu opustil a říkám, že to je mým dětským snem, je být právníkem a třeba v příštím životě to vyjde. A ty jsi studoval vyšší odbornou školu? Žurnalistiky a nových médií od paní Šmuclerové. Ano, ano. Jak se ti tam líbilo? Hodně, já jsem byl nadšený. Mě nejvíc totiž fascinovalo to, že střední školu jsem si vybral podle toho, abych tam nemusel dělat přijímačky. Jsem jako hrozně nechtěl dělat přijímačky, takže jsem se dostal na střední průmyslovou školu v Hradci Králové se zaměřením na informační technologie. Odmaturoval jsem z programování, dodnes nevím jak. Nebo jako vím, něco jsem tam říkal, ale nevím, jak je možný, že to jako prošlo, protože nevím vůbec nic. A pak jsem přešel na VOŠku, vyšší odbornou školu, kde najednou učitelé nebyli takový ty lidi, co učí tvýho tátu i tebe podle stejných zápisků, a takže když si zkontroluješ sešit se svým tátou, tak máte totožný zápisky, stejně vlnkově podtržený, stejný slova, něco zeleně, no furt to. A najednou na této VOŠce byli lidi, kteří učili a byli to odborníci na tu danou věc. Marketing vedl ředitel marketingu a komunikace vydavatelství, inzerci, přesně šéf inzerce, novinařinu novinář, aktuálně jako výborný, v té době myslím někdo z Reflexu. A pro mě to bylo jako úplně nový svět, že jako to studium a ta škola může vypadat tak, že tě doopravdy učí lidi, co o tom něco vědí, neučí tě, jak se to, co se dělo před 20 lety, ale nezapomenu, jako první hodina inzerce byla o tom, že přišel ten člověk a říká, já se jmenuji takhle, mým ročním úkolem je do baráku přinést tolik a tolik 100 milionů, a s váma na těchto hodinách chci řešit, jak to dělám, co musíme řešit, na co nesmíme zapomínat, abyste měli vlastně reálný feedback, když odsud odejdete, co vás jako čeká za zděma školy. A já jsem říkal, wow, takhle by podle mě vypadat školství. Bylo to super. Top. Zní to hodně top. Fakt jsem rád, že mě tenkrát kamarád ukecal, ať na tu školu jdu. Takže kamarád tě přemluvil, ukecal. Jo, jo, jo. Já jsem ho nechal vybrat školu, kam půjdem studovat. A on chtěl být novinář a mě řekl, tebe zajímají ty internety, tak jmenuje si to a nová média, tak to bude pro tebe. Tak jsem se odsedl na této škole. Ty říkáš o sobě, že děláš internet hezčím místem, takže možná i tam ses naučil nějaké základy, jak na hezčí internet? Já jsem se tam asi naučil spíš to, že člověk by se neměl bát říct svůj názor, že člověk by měl právě čerpat informace z vícero zdrojů, aby si ucelil jako nějaký svůj pohled na svět, a o tom, že ta doba je fakt hrozně rychlá a to, co platilo včera, nemusí platit dneska. A zároveň jsem tam dostal kontakty. Jak všichni říkají, jako k čemu jsou školy, blablabla, tak já si myslím právě, že k tomu jako spojování těch lidí. Protože vlastně v té třídě bylo 20 lidí, kteří měli plus minus stejný zájmy, a já díky téhle škole jsem poznal fakt jako tu svoji nejlepší kamarádku. Za to vděčím škole. Díky škole jsem dostal jako první práci na analýzu sociálních sítích. A tohle si myslím, že jako obrovský bonus škol. Že vás dají dohromady s lidma, který jako podobně přemýšlej, s kterýma, když máte nějaký plán, tak jsou takový ty studentský plány. Facebook byl tak jako studentský projekt. Pardon. A spousta velkých biznisů, jak se říká, začínalo v garáži. A většinou to jako dělá parta spolužáků spolu po nocích, protože si řeknou, hele, tohle mě štve, tohle mi chybí, Dropbox taky vznikl, jako, že student dojížděl do školy a řekl si, tyjo, zapomněl jsem tam flešku, nemám to kam uložit, kde si to přečíst, potřebuji studovat, škoda, že není nějaké jako úložiště, který by bylo někde, nevím kde, a já bych se k němu mohl připojit. No, takže podle mě v tomhle jsou školy skvělý. To je pravda, to je velká pravda. Školství, jaký máš názor na české školství? Tak obecně. Že svět se řídí nějakou rychlostí, řekněme jakoukoliv auta, vlaku, letadla. A český školství je takový ten chodec, co jde kolem té cesty, kde se to jako děje. A podle mě úplně nestíhá tempo. Jsem třeba rád, že tady někdo jako Ondřej Kaňa, který jako dělá své školy. Jsem vlastně rád za každého, kdo se v té době, která teďko je, snaží tomu školství jít naproti, i když to je třeba soukromá škola, tak prostě chápe, že ten svět se změnil. Že se změnilo jako možnost, odkud čerpat informace v rámci vzdělání, že
ta generace možná nechce tolik číst a tolik tamhle to, tolik tady to, protože prostě není to stejně jako před 50 lety, není to stejně jako před 10 lety, teď jak starý Facebook, jako kolik, 10, 12 lety Facebooku, to jako před 15 lety nebyly sociální sítě, když to přeženu, jako asi nějaký líbím se ti a lík a tak dále jo, byly, nebo nevím. Možná. Jo, ale to, co známe dneska, tak podle mě před 15 lety nebylo. A podle mě jako důležitý to jako dávat dohromady s tím učením, mm-hmm. pracovat s těma možnostma, co jsou, zapojovat ty žáky a tím to přijde, hrají jako, už se to říkalo hned na začátku, škola hrou. Což neznamená, že se budu hrát jako stavět z Lega, i když bych to dělal moc rád, ale asi by to mělo být trochu víc hravý. Takže si myslíš, že třeba ta dnešní, to dnešní školství online formou třeba pomůže trošku českému školství? Ta distanční Na tuhle odpověď se podle mě nedá, nebo otázku se nedá odpovědět jednoduše, sorry. Z mnoha důvodů, protože tam je spousta aspektů, které to můžou ovlivnit. Přístup učitele, přístup žáka a přístup rodiče. A pokud ten učitel nechce, má k tomu negativní postoj, tak ti to může celou distanční výuku zkazit. Pokud rodič nějak jako nedohlíží na tvoji motivaci a tu pravidelnost a nedělá s tebou ani domácí úkoly, jako první stupeň základní školy bych rozhodně nechtěl na distanční výuku, protože podle mě je důležité, aby tam ta učitelka byla. Kreslila s ním to písmo, pro to dítě to je kreslení. Aby s ním počítala na těch ručičkách, protože zase je to spousta času, který je potřeba tomu dítěti věnovat a ten rodič na to třeba ten čas nemá, protože se musí věnovat své práci, aby jako dítě mělo co jíst, aby doma bylo teplo a měli střechu nad hlavou. Takže myslím si, že první stupeň základní školy je na tom hodně bitej. Myslím si naopak, kde to může absolutně prosperovat, jsou vysoké školy. Najednou, já nemusím mít školu, kde učí Franta Pepa jednička, protože to má dojezdově 3 zastávky metra, ale na Pražské univerzitě mi v klidu 3x týdně může učit profesor, profesionál na nějaký odvětví z Ostravy, protože se prostě jenom připojí na ten Zoom, odvykládá za hodinu něco velice příučného a tomu vysokoškolskému studentovi to doopravdy může jako ještě víc rozšířit obzory. Takže, jak se říká, každá mince má 2 strany, je tady spoustu aspektů, které to můžou hodně schodit z toho pohledu, že zlatá klasická škola, ale zároveň to má hodně prvků, díky kterým se tohle to může stát wow, tady jako najednou za půl roku vím, co jsem v zlavice nepochopil za 2. A třeba kdyby ses cítil do role středoškoláka, když ty si chodil na střední, byl bys rád za distanční výuku? Jasně. Jo? Mohl bych být offline a hrát hry. To je ten problém, o kterém mluvím jako o tom studentovi, o tom přístupu. Že když jsem puberťák a chci se flákat, tak díky distančním výuce si to zapnu na telefonu, ani to neposlouchám a dělám na kompu úplně něco jiného. Ale jasně, a kdo z puberťáků je motivovaný tak, že si řekne super, budu druhý Steve Jobs, nebo jak se jmenuje, Bezos, co z vlastní Amazon. A asi když jsi puberťák, tak nemáš úplně na 100% tuhle ten chtíč, jako měnit svět, nebo být lepším, nebo se zabezpečit, něco takového. Neříkám, že všichni, ale věřím, že spousta. A to se potom odráží i na tom přístupu k tomu učení. Jako věřím tomu, no máš určitě pravdu, protože... Jako já, když byl na střední, já jsem byl hrozný student. Já jsem hrál počítačové hry, chodil jako na fotbal, florbal, takže jsem se věnoval sportu místo učení. A díky bohu, 1, 2, 3, za to, že mě stačilo to, co jsem slyšel ve škole, to bylo jako můj druh učení. Že já jsem horko těžko se doma dokopal k tomu, pojď se učit. A myslím, že taky obrovský problém je, že škola tě nenaučí, jak se učit. Škola po tobě chce, ať si něco přečteš a to zopakuješ, ale nevysvětlí ti to, jak to do té hlavy dostat, jak si to tam jako ponechat, jak vlastně jako pracovat s tou informací. No hele, je spoustu věcí, které bych jako na českém školství změnil, ale asi neznám správnou odpověď, radu. No, neznám návod na to, jak by to mělo být funkčním modelem, protože kritizovat umí každý, ale přijít s řešením je složitý a řešení pro české školství je doopravdy brutálně složitý, pro samozřejmě Praha, Brno, Hradec, Plzeň, krása, ale máme tady spoustu jako malých měst, vesnic, kde jsou třeba jenom základky, střední, kde není třeba taková jako technika. A fakt je rozdíl mezi pražským gymnáziem a gymnáziem někde na jihu Čech, který prostě jako v technice, v možnostech, v lidech, v učitelích, jo, je to
prostě jako hezky se kritizuje, mm-hmm. těžko se podle mě hledá to správné řešení. A jaký jsi byl ty puberťák? No hroznej. Já si myslím, že hroznej, že úplně stejný, jako jsou dnešní děcka, jenom jsem to tolik neventiloval na sociální sítě, protože jsme ze začátku neměli. Mm-hmm. A myslím si, že jsem asi ani nebyl dobrým příkladem. Já bych nechtěl na střední škole být, jak se tomu dneska říká, influencer, protože bych byl asi úplně debil. Já jsem poslouchala rozhovor s tebou v Deep Talks mm-hmm. a ty jsi tam mluvil, to myslím, že 2 roky zpátky, jestli se nepletu, ne, 3 roky zpátky. Ty brďo, no. Ten rozhovor. A tam jsi mluvil o lidech, kterým bylo cca 15-16 a chlastají na sociálních sítích. Jasně. Takže myslíš si, že bys dělal něco podobného? Jako rozhodně, jsem v tom věku objevoval jako alkohol. Do dneška jako nezapomenu, jak jsem se opil před tréninkem fotbalu z bílého vína a nějakého spritu a poprvé v životě jsem jako měl alkohol. A seděl jsem tam asi ve 4, 5 a ty kluci furt říkají, jsi v pohodě? A já, jo, jasně, proč bych nebyl? A zlomilo se to ve chvíli, kdy jsem se postavil. Jsme seděli, pili, povídali si třeba 2 hodiny před tréninkem. Jsem se pak postavil, jak jsem se postavil. Tak od té doby si nepamatuju, jak jsem se dostal na tréninky, jak jsem asi mm-hmm. trénoval. Mm-hmm. Ale ty teďka nepiješ alkohol. Já jsem nedávno začal. Začal. Ale takzvaně s mírou. Mm-hmm. Já jsem si totiž pochopil, že oproti tomu pubertálnímu opiju se, dokud mi není úplně zlé a další den mám kocovinu, se vlastně dá pít dost s rozumem, stylem, že nemusíš chlastat, můžeš degustovat. A už když řekneš, jdu s přáteli degustovat jako alkohol, nebo, no, není takový, jako jdu se sundat, protože jo, je pátek, jo, jo, jo. Ale jdeš na lahev něčeho dobrýho, jako šampaňskýho, to zní asi hrozně povrchně, co? Ale jdeš vlastně ochutnat, co si ten jako místní bar připravil, no? Za nějaký jako drinky, jo, jo. A tak dále. Než jako koupit lahev v parku, ale patří to podle mě k tomu životu. Každý věk má určitou fázi, kdy ty si tím jako musíš projít, musíš mít tu zkušenost, že prostě jako červený s kolou ti udělá zle. Tak jako, že není dobrý zapíjet, já nevím co čím. Jo, jako vodku asi nebudeš brzdit slivovicí. To je dobrý nápad docela. Jo, jestli tohle bude hlavní myšlenka, co přidám v tomhle rozhodu, budu naštvaný sám na sebe. Jo, ale... Jako rady jsou důležité, ale tak můžeme možná přeskočit k jinému tématu. Mm-hmm. A jdem trošku dál. Jak jsme se na začátku bavili o tvojí rap kariéře, tak bych to možná probrala, jestli to nebude vadit. Dozvěděla jsem se z nějakého rozhovoru, mm-hmm. že jméno Johnny Machete vzniklo tak, že ty jsi poprvé vylezl na stage a že jsi vlastně ani to jméno neměl. Ne. No. Moderátor si přál, jako když bude ohlašovat někoho, tak koho? A vymyslel to kamarád. A tam asi nikdy vlastně nebyla žádná motivace mít 15 milionů přehrání na nějakém jednom hudebním videoklipu a 100 tisíce sledujících. V té době mi bylo 17. Poprvé, když jsem jako lezl na pódium, tak to bylo v den mých narozenin. 14.8. rok bych teď řekl. Nevím, ale dá se to spočítat, když jsem narozený 92 a bylo to jako 17, takže 2009, pokud to dobře počítám. A jelikož jsem jako neměl o to žádné očekávání, tak jsem jako ani nepřemýšlel, jak bych si mohl říkat. Prostě mm-hmm. jsem Jonáš, jdu to zkusit, pro mě to baví a tečka. A budu to mm-hmm. dělat, dokud mě to bavit bude. A myslel jsi, že to jméno se s tebou potáhne tak dlouho? A dle slov kamaráda, jdeš tam poprvé a naposled, nikdo si to pamatat nebude, neřeš to. Tak jsem to neřešil. Mm-hmm. Takže jak vůbec vznikl ten nápad toho, že by si začal dělat hudbu, rap? V 9. třídě, kdy přišel můj spolužák, zdravím Romana Mencla, Roman Many Mencl, a říká, viděl jsi tohle video na streamu, tenkrát ještě fungoval stream.cz, kde byl záznam z Battle Night, což byl souboj 2 freestylujících interpretů, kdy DJ pustí nějaký beat, písničku bez slov. Oni se jako rozhodnou, kdo začne a v nějakém jako časovém úseku se střídají a z hlavy vymýšlí text, který má strapnit a schodit toho druhýho. Já byl v té době v 9. třídě a říkám si, to je skvělý, jak někdo může být, nevím, jestli mám to tak chytrej, tak jako dobře slovně vybavený, že slyší nějakou melodickou linku a do ní zrýmuje, ať už nadávku, nebo vtipnou urážku, nebo cokoliv vlastně, co se rýmuje, bez přípravy. A tohle mě fascinovalo. Fascinovalo mě to fakt až tak dlouho, že na 17. narozeniny jsem si řekl, pojedem někam do Turnova, kde je ta soutěž.
A tam vylezu na podium a zkusím to. A tenkrát se mnou jel jiný spolužák, tentokrát už ze střední, Jirka Hovorka se jmenoval. A říká, víš co, jestli tam jedeš, já pojedu s tebou, ať to nejseš sám. A on byl důvod, proč jsem tam jel, protože sám bych se jako neodvážil se zbalit a jet někam buchvíkem vlakem, mm-hmm. čekat na první ranní spoj zpátky do Hradce. A trénoval jsi na to? Já nevím, jak na to můžeš trénovat? No já právě nevím, jako jestli se na to dá jako nějak natrénovat. Ty jsi o sobě říkal v nějakém rozhovoru, že jsi byl ve freestylu nejhorší v republice. Jo, byla to pravda? Jasně, a do dneška je. Jo? Podle mě jsem nejhorší člověk na freestyle rap, a který to kdy zkusil. Ale mě to tak bavilo, jako tak neuvěřitelně, že mě, já jsem tam šel s tím, že hele, je velká šance, že prohraju. Prostě vždycky jsem prohrál, nakonec jsem teda jako za ty roky, 2-3 roky jsem se tomu věnoval, tak jsem třeba jednou jako vyhrál peníze. Tak ale tím pádem jsi nebyl nejhorší. To byla náhoda. Jo. Jo, hele, náhody se dělo a tohle byl důkaz. Ty dobří se tam asi nepřihlásili nebo jako nedorazili ten den. Jo, takže jsem měl spoustu štěstí. Ale já jsem v tom byl fakt špatný. Fakt špatný, ale tak moc mě to jako bavilo, že mě ani nevadilo, že prohrávám. Šlo jako vlastně o tu partu lidí, která se kolem toho točila, o to, že kluk z maloměsta sedne na vlak a s dalšíma kámošema tím vlakem vyrazí, ať už do Brna, do Prahy, do jako v tu chvíli pro nás velkých měst, protože já jsem z města, který má 7000 obyvatel. A najednou to byl ten jako zážitek v 18, v 19 jet někam do Tábora na nějakou freestylovou soutěž a že jsem vypadl v prvním kole, že vlastně jako za minutu konec, pro 2x30 vteřin. A hlavně to ani nevadilo. Jo, jo, jo. Ale udržel ses teda u hudby. Nějakou jako, říkejme tomu hudba a ano, udržel. Mm-hmm. Pak jsem vlastně v 21 vydal první písničku, myslím, možná dokonce dřív, 19. 19. V 19 jsem vydal první písničku s kamarádem Tomášem, říkali jsme si HZM. No a v tu chvíli začal no, jako... No ale co to je HZM? Co to je hovada za mikrofonem. Mm-hmm. Tam je vidět, jak jsme byli jako vyspělí, rozumní a... v tom postavení, že jsme věděli, že budeme jako ovlivňovat 100 000 lidí z naší generace. Jako vůbec. Hele, proč to vzniklo bylo, že ten rok byl festival, na který my jsme neměli peníze a když se přihlásila kapela nebo interpret do soutěže a vybrali 100 a byli v té stovce, pardon, tak dostali zadarmo lístek na festival. My hrozně na ten festival chtěli. Tak jsme založili kapelu a nahráli první písničku u Reného Danga v pokojíčku na nějaký mikrofon, který tenkrát René měl. Pojmenovali jsme to Rodná hrouda a repovali jsme o svých městech, ze kterých pocházíme. Takže co jsi říkal o Třebechu? Nebudu to říkat. To je pojď, to ne, prostě... To by mě zajímalo. A je to někde dohledatelné? Jo? Teď mi došlo, že jsem vůbec neměl říkat to jméno té písničky, protože to úspěšně tajíme od té doby, co se to stalo. Ale asi to patří k těm rozhovorům, že prostě člověk, když jo, jako nostalgicky vzpomíná, tak nám řekni, co jsi říkal. Nemůžu, já si to samozřejmě pamatuju. No to je jedno. Chci říct jenom, že díky tomu začalo jako skvělý období mýho života, kdy jsem víkend co víkend trávil s partou kamarádů na cestách a je to něco, na co doufám, že nikdo nezapomenu. No to fakt super. Fakt jako to období trvalo třeba 5-6 let. A jsem rád, jako, že jsem to všechno, co jsem zažil, zažil. Uh-huh. A který moment byl v začátcích tvé hudební kariéry takový zlomový? Kdy jsi řekl, že jako wow, ty momenty, možná těch momentů bylo víc. Vliv. Těch momentů bylo víc, protože první byl hned s první vydanou písničkou, která měla milion přehrání na YouTube v době, kdy jako milion neměl nikdo, jenom Rytmus, takže nikdo nechápal, jak je možný, že máme tolik přehrání na internetu. A druhý byl, když se HZM rozpadlo, já vydal se s Blázním, abych věděl, jestli má cenu tvořit sám, protože do té doby jsem dělal vždycky ve dvojici hudbu jako s někým. To se stalo ten rok nejpopulárnějším videem na českém internetu, podle Google. Takže to jsem si řekl, OK, asi má cenu se tomu trochu věnovat. A pak je takových pár drobnějších momentů, jako když hraješ před vyprodanou O2 arénou, jako když se podíváš do kalendáře a každý víkend máš minimálně jeden koncert, jako když seš puberťák, který najednou díky tomu, že dělá to, co ho baví, si může plnit sny. Já jsem 21. narozeniny oslavil v Americe a to jsem si vždycky představil jako něco nemožného, že jsem se říkal, to se jako nestane, to nejde, protože jsem z nějakých poměrů vychovaný v nějaký rodině. V té době letenka stála do Ameriky třeba 35 000. A já jsem byl hrozně pyšný, že jako v tom věku jsem si našetřil peníze hudbou a koncertama na
to, že můžu odletět jako za velkou louži. A pak to byly jako takový malinký blbosti, který jako skládali tu skládačku jak pucle. Až jednoho dne, třeba do dneška mám na Instagramu screen, že jsem překonal hranici 100 followers na Instagramu. A pro mě to bylo fakt velký. Mimochodem už v té době jsem měl 2 spolupráce. Při 100 followers. Dneska, kdyby se to člověk řekl, tak se jako kdokoliv poklepe na hlavu, že 100 no, followers právě. A máš spolupráce. A já jo, s Vancem tenkrát, se Suprou tam byla, Big Shock tam byl, Pringles. Bylo tam toho docela dost na 100 followers. Počkej, to je jako fakt? Mm-hmm. Se 100 followers? Jo, se 100 followers na Instagramu jsem už měl tenkrát spolupráce. A hele, jako takhle nostalgicky bych tady mohl vzpomínat na spoustu věcí, takže asi nebudu ten vlak rozjíždět. Nebo... Jasně, jako mě právě, když jsem se připravoval na rozhovor, tak že tvoje první spolupráce byla právě formou, že jste natáčeli klip. Ano. A že jste kontaktovali... Supru? Supru. Ano, protože jsme, jako mělo to jasný finanční záměr. Mohli jsme, věděli jsme jednu věc, že je důležitý, pokud jsi mladý člověk, nazvu nás mladým člověkem, mě v té době bylo 19, Tomášovi 17. Chceš natočit video, tak to video musí dobře vypadat a ty na něm bys měl být nějak oblečený. Neříkám jako dneska ty kluci jako nosí drahý značky, všechno, ale v té době aspoň jako nemít teplákovku po tátovi, když dneska už by to bylo zase jako fashion. Dneska by to bylo cool. Ale v tom roce jako 2011-12 to jako mladí lidi se oblíkali nějak. A my jsme věděli, že nějak tak bychom jako měli být oblečený, aby to jako vlastně vizuálně bylo zajímavý. Takže byly dvě možnosti. Buď utratíme peníze za oblečení, ať nějak vypadáme a nezbyde na techniku, nebo zaplatíme dobrou techniku a prostě budeme tam to, co máme ve skříni, což byl průšvih. Jako já měl jedny boty na rok a půl a to byl konec. Tak jsem si říkal, OK, tak co budeme dělat? A vzpomněl jsem si jako na lidi, který poslouchám já. V té době to bylo jako Super Crew, India Witch, jako fakt velký jména. Nebudu jako jmenovat všechny. A řekl jsem si, tyhle lidi sponzoruje Nike. A když sponzoruje ty lidi, proč by nemohli sponzorovat někdo i nás? Teď budeme taky dělat hudbu a budeme úspěšný. A na to nikdy nezapomenu. Já jsem, nebudu, jako ta cesta byla dlouhá, než jsem se dostal k tomu kontaktu, ale dostal jsem se díky jako e-mailům a telefonování k člověku, který měl na starosti brand Supra Footwear pro nějakou východní Evropu. A byl to Čech, což mě zachránil, protože já jsem neuměl jiný jazyk než češtinu. A napsal jsem mu nějaký e-mail a on mi poslal odpověď. Asi ani nepochopil, že nejsem z Prahy, OK, tak se stavte příští týden v úterý, já tomu moc nerozumím, proberem to. A já chápu, proč napsal, já tomu moc nerozumím, protože když jsem tam došel, tak on nás jako poprosil, hele, můžete mi vysvětlit, jako, co vlastně po mně chcete? A já říkám, my bychom chtěli oblečení a boty do hudebního videoklipu. No a proč bych vám to měl dát? A já, protože tím videoklipem na to uděláme reklamu a lidi si to budou chtít koupit. Jako asi to dává smysl. A kolik lidí vás tak jako poslouchá, že podle vás nakupujou oblečení? A vlastně se mi vysmíval do obličeje a říká, ještě nikdo, protože my budeme mít první videoklip. A on si říká, posral, ty mě otravuješ. Kvůli věcem a ani nemáš založenou kapelu. Jo, má, to jsme my dva prostě. Nevím, jak se to stalo, prostě jsme jako dobrý, zasmáli jsme se, vysvětli jsme nějaký věci. A jak říkám, že jako náhody se dějou, tak ten člověk řekl, víte co? Tady máte každý dva páry bot, tady máte 4 trička, 2 mikiny, ukažte mi, co umíte a pak se o tom můžeme bavit. Natočili jsme první videoklip, podepsali jsme jako roční deal, kdy jsem za ten rok vyfasoval z kluka, který má boty na rok a půl na jedno třeba 12 párů tenisek a já wow, to je nepopsatelný, když jako člověk je z nějaký finanční situace a najednou má na každý měsíc jiný boty. A hrozně mě jako pomohl ten člověk, jaký měl přístup. On říká, dobře, pokud my vás budeme sponzorovat, tak já to znám ze zahraničí a vy nějak musíte vypadat. Pokud ty máš koncert, ty nemůžeš na každý koncert mít stejný boty. Mm-hmm. A já dítě, jo, to je pravda, to by bylo blbý, to by se mi smáli ty fanoušci. V té době na naše koncerty chodilo 5 lidí, jo? Ale on už tím, jak jako přemýšlel, říká, na každý měsíc vám dám teda jedny boty, ať prostě reprezentujete tu značku, protože ona má nějaký postavení ve světě. A zároveň vy budete mít fotky, něco, nebudete furt jako ošoupaný to. Mm-hmm. A já říkám, super. Takže základní pravidlo je, všechno je o lidech. To je jako už jsem se moc rozpovídal, co? Ne, úplně v pohodě, jakože úplně se to dobře poslouchá. Je to fakt dost cool. No. Určitě probereme tvoje zkušenosti s influencer marketingem, Protože myslím si, že i tohle je jako taková fakt dobrá ukázka. A já ještě zůstanu u té hudby, jestli můžu.
Slavík 2013. Ano. Ty jsi říkal, že na podle Google bylo tvoje video na Se zblázním nejoblíbenější? Nejpopulárnější, ne nejoblíbenější, to rozdíl. Ano, to jako to asi jo, to asi jo. A jak vzpomínáš na Se zblázním a Slavíka? Na Se zblázním vzpomínám skvěle, protože to je práce dvou kamarádů, mě a mého nejlepšího kamaráda, a na takové věci nejde vzpomínat špatně. Já něco nahrál, on k tomu natočil video, to videoklip za první rok získalo 5 milionů přehrání, neříkám, že to vidělo 5 milionů lidí, ale dlouho mi to nedocházelo a až nějakou poslední chvíli si, i když si to nechci přiznat, myslím, že to mohlo ovlivnit třeba jednu generaci, písnička kluka z maloměsta. A to mi přijde zajímavý. Jako bez vydavatelství, bez finanční podpory kohokoliv, dva kluci se sešli s tím, že pojďme jako něco udělat, a ono to nejspíš jako ovlivnilo jednu generaci, minimálně tím, že to jako znají. Že když se to pustí, tak aspoň část textu jako odříkají, a to mi přijde jako neuvěřitelný. A na Slavíka už tak hezky nespomínám, protože tam jsem poprvé pochopil, co to je fakt jako čirá nenávist. A to zase jako z oborového hlediska se můžeme bavit o tom, co je to jako krizový marketing, špatná komunikace, a i když to dneska už jako těm lidem z Matony nemám za zlý, tak tenkrát jako nebylo super se přestěhovat do Prahy, kde člověk nikoho nezná, ale očividně ho znali všichni a řvali na něj nějaký věci, protože měli pocit, že něco ukrad, a těžko se vysvětluje cizím lidem v metru, co na tebe řvou, když jedeš ráno do školy, vrať 100 tisíc, že z žádných 100 tisíc nikdy neměl na účtě, že ti nikdo žádný peníze nedal, že se rozhodně nic neukrad. To ty lidi nezajímá. Oni si prostě přečetli, že jsi to udělal, tak tomu věřili. No, bylo to zajímavý období. Dost mi to dalo. Jak se s tím vyrovnával? Měl jsi problém s nějakou tou kritikou, hejtem? A 14 dní po předání ceny, když se strhla jako ta největší nevole, tak mi, neznám jméno toho člověka, někdo volal z nějaký agentury, že mi doporučuje nevycházet z domu, aby se mi nic nestalo. To mě moc neuklidnilo, protože jsem byl novej v Praze a říkal jsem si super, to žiju svůj sen, můj disco příběh. A nevím, to s tím se jako člověk musí srovnat sám. Nebylo to nic příjemného, ale zase na druhou stranu jsem rád, že jsem to zažil, protože mě to naučilo spoustu věcí. Třeba jako nebrat si všechno, co se jako píše na internetu, k srdci. A tak možná, abychom to trošku vysvětlili, pro ty, co třeba neví, co se stalo, tak tvoje taková asi první kauza možná byla s písničkou Se zblázním. Ano, protože to byl beat od Macklemora. Přesně tak, je to předělaný Can Hold Us. A když už to začínalo být populární, tak vlastně určitý interpreti začali šířit to, že je to ukradený beat. Že jsem ho prostě ukradl na internetu. Což není. Do dneška říkám, kdybych něco ukradl, tak přece YouTube algoritmus funguje, no, takže by mi to smazal. Ale v té době jako nikdo neznal slovo algoritmus, na to nerozuměl těmhle věcem. YouTube bylo pomalu špatný cizí slovo, protože už to bylo moc komerční. Ale byla to první nějaká věc, která se mnou vlastně vezla, že hej, to je ten kluk, co krade beaty. A já jsem i v nějaký písnice si z toho dělal srandu, že možná se zblázním, kradu beaty na netu. Jo. Tak mače to nevím. A druhá kauza, která mě potkala, vlastně byla ohledně toho Slavíka, o kterém jsme se bavili, s tím, že týden před předáváním cen Hvězda internetu, tak se jmenovala ta kategorie, unikly na veřejnost výsledky nějaký pořadí, kde já byl druhej, první byl interpret Řezník, kdo byl třetí, už si nějak nespomínám. A to dost změnilo celou jako situaci. Za prvý spousta lidí si myslela, že to jsou finální výsledky, i když to bylo týden před ukončením hlasování. A za druhý mě to přesvědčilo, že vlastně kluk z Třebechovic má možná šanci vyhrát. A v tu chvíli, já jsem měl docela silný Facebook na tu dobu, kde jsem měl třeba už 80 tisíc lidí, díky Se zblázním, a to nebylo málo, jako byl rok 2012. A 80 tisíc jako aktivních uživatelů, co lajkovali, šerovali, sdíleli. To bylo to super. Tak jsem to začal jako dost masivně sdílet. Třeba každý jeden den jsem vytvořil jeden post o tom, že lidi, jsme prostě jako ve finále, jsme v top trojce, teď je šance jako přehlasovat, dostat se na první místo, nechci vás jako do toho nutit, ale byl bych moc vděčný, kdybyste mi ten hlas dali, protože máma by byla šťastná, kdyby syn byl v televizi. A Hvězda internetu, jako ta stránka měla v té době jako nějaký počítadlo návštěv. A já třeba jenom poslední den jsem měla, nevím, 15-16 tisíc návštěv na tom profilu jako nahlasováno.
v období, kdy třeba Řezník právě měl nějakých 15 tisíc na svém Facebooku, jak jsem si říkal, to je jasný, to prostě ta síla těch puberťáků to jako to přebere a já jdu pro to první místo. A za tři dny před předáváním cen mi zvonil telefon, představil se někdo z Slavíka, gratulujeme, vyhrál jste, nechte si to pro sebe, dorazíte si přebrat cenu? To jasně, můžu vzít kámoše, budeme v televizi. Jo, budete mít jako normálně proslov, až se bude předávat cena. Super, hele, výborný. Nic se nedělo, všechno dobrý, přišel onen večer, předávání v televizi, přišlo na kategorii hvězda internetu, vyhlásili moje jméno, přišel jsem tam, dal jsem proslov, který nikdo nikdy neslyšel, pro vypadl mikrofon v tu chvíli. Byla to moje velká první chvíle v televizi. To jsem teda říkal. To už si nepamatuju. Měl jsem něco před naučeného, co jsem si jako doma připravil, aby maminka byla pyšná. Do dneška to nikdo neslyšel, ani já si to už taky nevybavím. Ale usedl jsem zpátky, tenkrát jsme seděli vedle Tomáše Berdycha. Mm-hmm. Byl to jako pomáteční večer. Já jsem vzal jako ten telefon, že třeba napíšu nějaký status na Facebook, no, jako přátelé, máme to, děkuju. A tam už byl totální shitstorm. Ten debil ukradl Slavíka. Já jsem tam jako seděl, teď znáš to jako pozadí a říkáš si, tyjo, tak řekli moje jméno. Mm-hmm. Teď přece řekli, že to jsem tyjo, já, nebo jako odstrčil jsem někoho, kdo tak jako proto šel a ukradl to. A teď mi to vůbec hlava nechápala. A říkal jsem si, OK, tak to bude pár nenávistných komentářů. Jako kvůli 5 lidem na internetu se svět nezboří, ale do dalšího dne a díky médiím to najednou bylo tak jako velký, že já jsem koukal na ty internety a říkám si, co mám jako dělat? A já jsem odepisal ty komentáře, že hele, sorry, já jsem fakt nic neukradl, žádný peníze nemám. Jsou to peníze, které mohu použít na tvorbu videoklipu, nic jsem fyzicky nedostal a odpovědi byla prostě držbu. Mm-hmm. Říkám, jo, já se ti tady snažím vysvětlit, že jako, no, tak to bylo, byla to fakt zajímavá škola community managementu. No, jasně, no, to asi to bylo dost špatně odkomunikováno. A omluvili se ti třeba nějak z matony, nebo neřešili to nějak? No, oni jako to přešli, protože tam vlastně celá ta věc šla téměř na moji hlavu. Bylo to třeba 70-30, že samozřejmě Řezník potom natočil nějakou reakční písničku na matony, ale vlastně i na mě a lidi potřebovali nějakou osobu, s kterou si to složit, tak to bývá vždycky nějaký ten ksift, na který to hodíš, a to byl můj obličej. Takže jim se vyplatilo mlčet, nic nedělat, že se na to zapomene, a já jsem to potom schytával, že jako, hele, ale patří to k tomu životu. Mm-hmm. O 2 roky později si potom teda vydal svoje první album. Jo. Jestli se nepletu. Nevzdal jsem to. Právě, to je super, to je super. Album se jmenuje Snílek. Mm-hmm. A jak vzpomínáš na své první album? Jaké to bylo nahrávat? Mé první album a jediné album krásně reflektuje to, jaké to je, když se člověk přestěhuje do Prahy. Takže já do dneška z těch písniček, a rozhodně jsem ho letos slyšel, to album, neříkám, že se ho pustím každý rok jednou, ale občas, když mám nostalgickou chvilku, jak se ho pustím, protože k tomu mám nejen vzpomínky, jaký to bylo vytvářet tu hudbu a točit ty videoklipy na ty jednotlivé tracky, ale vlastně, co jsem zažíval v tom období, kdy jsem to psal. A kdybych to řekl, jako dřív byly deníčky, nějaký jako fotoalba, a já jsem sám pro sebe, vlastně i kdyby to mělo novou poslechovost, zaznamenal jako audioformou určitou část svého života. A má to pro mě jako neuvěřitelnou hodnotu, protože fakt je, ale to jsem si nějak pouštěl, to bylo v první karanténě, nebo tak nějak, celý od jedničky po poslední písničku, a říkal jsem, úplně jsem byl jako tam v tom pokoji na tom prvním pražském bytě, který byl jako hnusný, hrozný, fakt nechápu, jak jsme tam rok mohli žít. Měl jsem v hlavě jako spoustu těch myšlenek, co v té době, a říkal jsem si, to je jako neuvěřitelný, co se za ty roky stalo, že se to vůbec jako dělo, že to jako dopadlo tak, jak to dopadlo. A vlastně jsem za to rád. Myslím si, že si to pustím jako i za 20 let. A v tu chvíli, no, a v tu chvíli znovu budu jako tím 23letým klukem, co jako žije nějaký život a řeší to, co řeší v těch songách, no. Mm-hmm. Mám na tebe dotaz, ty jsi říkal, že to je tvoje jediné album. Aha. Jsem dávala na Instagram jako otázky, pište ano. Na Jonáše otázky. A dostala jsem otázku, kdy už bude konečně druhé album. Protože ty jsi řekl, že v 27 vydám, ano. Že mě už 28, no. A vycházelo to tak jako na ten srpen 2020. Mm-hmm. Takže kde pak
je album? Album je, ono se mu říká, myslím, v šuplíku, když je nevydaný, mm-hmm. ale je natočený. Myslím si, že 2 roky už dokonce. Chyběl tomu mix a master, to znamená, že někdo srovná jakýsi jasně. hlasitosti, pohraje si s tou a kapelou, aby to znělo, vystříhá tam nějaký přeřek, nevím, jako prostě nějaký jako sound engineering. A jak jsem říkal, že svět se mění a doba je hrozně rychlá, tak na tom albu je znát, že třeba první písnička vznikala v roce 2017, poslední třeba v 2019. A myslím si, že to je něco, co znovu bude reflektovat část mého života, ale něco, co se asi nedostane už ven. Mm-hmm. Takže je tam, jo, je v šuplíku. Je nahraný, má myslím 8 písniček, a netvořil jsem ho sám, spolupracovali na tom 2 lidi. Hudebně to vlastně zastřešoval člověk, který se říká Marcel. Dneska dělá s Paulím Garandem, s Mirai, s Ondrou Fiedlerem hudbu. Textově jsem si to psal celý sám, plus na refrénech a ve slokách je kluk, který se jmenuje Ezi. Jelikož zpívá, takže to takový jako poprep celý album. 8 tracků má, nevím, jsem to říkal. Tematicky jako nějak rozdělený. Myslím si, že kdyby byl rok 2017, mělo to ten mix a master, že to vydám. Dneska jsem rád, že jsme to udělali, ale vzhledem k tomu i co dělám, tak už asi není ta hudba něco, čím bych se chtěl prezentovat. Hmm. Takže to podle tebe není škoda, že to není vydané? To je špatná otázka. Rozhodně je škoda, že to není vydaný. A je škoda, že se to nestihlo udělat, kdy se to mělo udělat. Hmm. Je škoda, že tomu určitý lidi nevěnovali takovou pozornost, včetně mě. Že to tak trvalo, že jsem ty lidi nechal čekat. Prostě mě samotného překvapuje, kolik lidí mě osobně napíše v roce 2020. Ahoj, poslouchám tvoji hudbu a zajímá mě jako jediná věc, vydáš ještě někdy něco? A mě hrozně líto, že hudbu psal, už nevydám. Já jsem prostě šel do důchodu. Mm-hmm. Takže už fakt nikdy nic. Nechci říkat nikdy, kdyby přišel kámoš, dneska se říká Reginald Tomáš Plíšek, s kterým jsem měl házatem, a i kdyby mě v důchodu, až budu 70, on napsal, uděláš se mnou track, tak mu odepíšu vždycky ano. Jo. Fakt, že jako, ať se děje, co se děje, tak pokud on mi napíše, jako pojďme udělat track a bude jako v pohodě s tím, co nahraju v tu chvíli, tak prostě to jako udělám. Ale já osobně už asi hudbu dělat nechci. Je tady spoustu mladých, talentovaných lidí, lepších. Já jsem nikdy jako nebyl nijak dobrý. Já prostě dělal to, co mě bavilo nejvíc v tu chvíli a v současné době hudba není pro mě priorita. A co je pro tebe priorita teď? Pracovat. Furt dělat to, co mě baví, ale to se změnilo. Není to být ve studiu a nahrávat písničky, ale pomáhat firmám komunikovat jejich služby a produkty na internetu. A jak jsi na začátku řekla, ty máš napsáno v bio, že děláš internet hezčí, tak to je takový jako slovní spojení, který má spíš mě samotnému připomínat, že spousta věcí, které vzniká na internetu, jde udělat líp. Spousta věcí stojí obrovský peníze. A mně osobně přijde škoda, aby ty peníze byly vyhazovány takhle oknem. Dej za tu částku, kterou tomu někdo věnuje, to může splnit účel mnohonásobně víc. Takže když má někdo nějaký brand, s čím můžete osobě pomoci o náš? Tak brand má vlastně úplně každý, buď je osobní, anebo jako nějaký yes. materialistický. A když to řeknu odborně, tak vlastně od nějakého PR-ka skrz social media, skrz nějakým jako contentem, čímž nechci říct, že něco budu točit nebo fotit, protože tak naučil jsem se jednu věc. Člověk by si měl uvědomit, jaký jsou jeho slabé stránky a ty buď zlepšit, anebo najít lidi, pro který to jsou silné stránky. A já jsem se vydal tou druhou cestou, že já vím, co jde mně, a to, co mi nejde, na to hledám lidi. To znamená, kdyby někdo přišel a řekl, dělám tohle, prodávám žvejkačky, dělám hudbu, jsem MMA zápasník, jsem jojer, plácám slizy, nevím, jsem učitelka. To, co dělám, chci, ať je víc vědět na internetu, co pro to mám dělat, tak já řeknu, tenhle člověk bude fotit takovýhle fotky, já mu řeknu, jak ty fotky budou vypadat, budeš je sdílet na tyhle sociální sítě, tohle jsou tvoje 3 sociální sítě, které budeš používat, budeš tam mluvit tímhle jazykem, touhle řečí, v takovýhle pravidelnosti budeš sdílet ten content, takhle bude vypadat video ti bude točit tenhle ten člověk, bude to stát tolik a tolik peněz, jsi s ním v pohodě, pak to splní ten účel. A tohle je to, co já dělám. Mm-hmm. Takže konzultace, dalo by se říct. Jo. No. Já jsem takový jako idea maker, hledám tu cestu,
ke splnění cíle, kterou mi vždycky jako člověk zadá, řekne, máme problém s tímhle, co pro to můžeme udělat. Jak jsi k tomu dostal? Máš nějakou první jako věc, kterou, jakože, jestli se to vůbec takhle dá definovat? Jako asi mám, ale zase toho bylo víc a bylo to dost náhodný. První velká placená práce byla díky škole, kde jsem vlastně analyzoval sociální sítě pro největší mediální vydavatelství v České republice. V té době jsem se jmenoval Ringier, dneska to je Czech News Center, Reflex, Blesk, AHA, eSport a tak dále. Takže to byla moje první velká práce, za kterou jsem hrozně vděčný, která mi dost dala. Vlastně téma bylo, jak novináři můžou používat Twitter pro propagaci a tyhle ty deníky, Facebook pro větší čtenost a zvýšení povědomí u cílové skupiny. Pak jsem měl první konferenci, přednášku, kam jsem se dostal úplně omylem. První vypadl speaker, pořadatel mě znal z Twitteru a řekl, hele, ty děláš docela zajímavé věci, protože ty děláš něco na internetu, sleduje tě tam tolik a tolik lidí a firmy ti zaplatí za to, abys jako sdílel Coca-Colu. Mně to přijde zajímavé, nechceš o tom něco říct. Tak jsem si takzvaně na kolení vytvořil jako 20-slidovou prezentaci na 10 minut. Přednesl jsem jí, odprezentoval jsem to, co dělám, jak smýšlím jako nad biznesem, jak vidím směřování sociálních sítí pro budoucnost, takový jako dost všeobecný. Sklidilo to spoustu pozitivních ohlasů. A i to mě vlastně jako přineslo nějakou práci, že hele, nechceš se s náma podílet konzultačně na něčem. My chápem, že děláš hudbu, že točíš YouTubeový videa, ale my bychom tě nechtěli asi jako, abys říkal, ahoj jeden, tady Jonáš, tady máte nový skleničky od sklářství XY. My tyhle lidi máme, ale třeba by se nám hodil, aby někdo řekl, jestli to, co píše pro ně agentura, dává smysl, nebo to je kýč, nebo to je trapný. A říkám, jo, můžu se na to podívat. Takže jsem třeba 2 roky fungoval mezi firmama a agenturama jako nějaká spojka, přesně, které jako jenom, to byla skvělá práce, protože já jsem říkal, co je špatně. Jako tohle je blbý, udělejte to takhle a bude to lepší. To bylo, jako, to mě fakt bavilo a bylo to zároveň jako zajímavý, že takováhle pozice pracovní existuje, ale to je jako jednoduchý, protože když někdo řekne udělej A, řekneš A fungovat nebude, udělejte B, udělá se B a B funguje. Tak ty lidi jsou jako nadšený, protože jim to ušetřilo peníze, splnilo to tu myšlenku a super. Dobře, tak já mám tady ještě na takový zase screenshot tvého Twitteru. Dobře. A je to tohle. To, že postavím něco z Lega, neznamená, že se prezentuji jako stavby vedoucí. To, že si udělám palačinky, neznamená, že jsem profesionální kuchař. Tak proč lidi, co umí nasdílet fotku na Instagram, tvrdí, že jsou social media experti a rozumí svoji práci? Je to pravda. Kdybych měl někdy tetování, možná se nechám tetovat tohle. Jaké největší chyby dělají social media experti, tady ti takzvaní? No ano, to je důležitý, tady ty takzvaní, protože máme v Čechách jako spoustu lidí, kteří tomu rozumí, od kterých se i já učím na různý cílové skupiny, vyměňujeme si ty znalosti, protože žádný učený z nebe nepadl, je důležitý se jako obklopovat těma správnýma lidma, co rozšiřují jako ty znalosti těch jedinců. Ale všímám si čím dál častěji, že na Instagramu dobíhá, kde kdo napíše social media expert, content creator, v závěrce to znamená, umím vyfotit fotku a použít tyhle 3 programy na filtr. A pro mě jako je problém toho, že když jsi social media expert, znamená to, že rozumíš tomu prostředí, rozumíš lidem, kteří se v tom prostředí pohybujou a umíš to aplikovat pro splnění cílů kohokoliv. Znovu sportovce, zpěváka, filmového studia nebo gymu, firmy, čehokoliv vlastně. Ty lidi častokrát umí jenom vyfotit fotku, vybělit bílý místa, dát tomu nějaký filtr. Ty lidi jediný, co dokázali, je, že vybudovali osobní brand a ani neví jak. A jako když se jde do nějaký hloubky, tak vlastně neví, jak k tomu došli. Neumí postavit strategii, neumí dát dohromady tým. Jediný, jako co umí, je udělat hezkou fotku. To já třeba neumím. Jako je to obdivuhodný, ale nejseš social media expert. Seš content creator, seš normální fotograf, který prostě fotí produkty nebo lidi a staví z toho nějaký feed, který nějak vypadá. Ale zase je rozdíl, jestli stavíš feed pro Blesk, který má cílovou skupinu nějakou, nebo pro Dior. Práce s cílovýma skupinami, to ty lidi vůbec neumějí. Mají prostě 20-30 tisíc lidí na Instagramu, který je sledujou. A pak chodí za firmama a říkají, já se vám budu starat o Instagram. Neumějí community management, netuší, jaký to je vlastně budovat komunitu. Protože jedinou komunitu, kterou vybudovali, je ta, která sleduje jich Instagram. A to je z 90% sleduje z toho důvodu, že z nich má prdel.
A ty, když jsi firma, tak nechceš, aby tě sledoval někdo, kdo se ti směje. Chceš, aby tě sledoval někdo, kdo za svý těžce vydělaný peníze si to, co ty děláš, koupí. Ať už to je poradenství, ať už to je produkt, ať už to je mastička na bolavý klouby, cokoliv. Ty lidi prostě... Jak se můžeš stát social media expertem? Takovým tím... Ne, tím, že si to napíšeš do bia. Jako, ne, já jsem se neprobudil a neřekl jsem, jo, rozumím mladým lidem a začnu psát na Twitter, že rozumím mladým lidem. To, co dělám 10 let. Bavili jsme se tady o nějaký historii, kdy jsem se jako milionkrát spálil, milionkrát jsem udělal něco, co jako zacílilo na mladou generaci. Do dneška tvrdím, jako pokud mě chcete využít do kampaně, budu vám konzultovat kampaně na lidi do 30 let, nechci dělat prostě věci pro starší lidi, protože tam ty bubliny jinak smýšlej, mají jiný jako finanční zázemí, hraje tam jako politika nějakou roli a tak dále. Je tam spoustu aspektů, na který nejsem dobrý. Na to jsou lepší tisícenásobně úplně jiný lidi. A nestalo se to u mě tak, že prostě na jaře jsem si řekl, jo, budu dělat tohleto. Dělal jsem to nějakou dobu, až mě k něčemu začali přizývat lidi a od těch jako nejmenších projektů jsem šel cestu, kdy prostě jsem dostal na starosti vlastní tým, komunikaci, která stála jako miliony českých korun na eur. A měl jsem celý na svých bedrech, jako zodpovídal jsem za to, ale byla ta cesta jako dlouhá. Člověk jako musí spoustu věcí vyzkoušet. A než se tohle všechno stalo, tak jsem jako nedokázal a nedovolil si o sobě tvrdit, že něčemu rozumím. A i dneska si myslím, že zase to, co tu generaci oslovilo včera, není neosloví dneska. Mm-hmm. A hrozně mě irituje, když ty lidi jako tohle o sobě tvrdí. Jako neviděl jsem, že by ty lidi, co toto píšou, jsou třeba častokrát i mladší než já, a to je super, kdyby byli experti v tomhle věku. Ale kampaň, na který se podíleli, nestála žádný velký peníze, neměla za cíl oslovit žádný velký publikum. A pokud uděláš Instagram pro výrobce hodinek, kde ze 100 followers to skočí na 1000, je to super, gratuluju ti. A pokud na to jdeš fintou, že 3 Instagrameři napíšou soutěž o hodinky, sledujte na ten profil, tak to pro mě není jako komunikace. To je pík, který vystřelí a padne. A tohle umí dneska jako udělat každý. Mm-hmm. Tohle mě fakt jako irituje vlastně. Jo. Víš, že jako někdo, kdo dělá jednu věc, se označí na experta na celek. Mm-hmm. Tak by mě možná zajímalo, když jsme tady u toho, tak já ti možná dám takovou naši otázku na závěr, kterou dáváme všem našim hostům v Tolky. Co by si doporučil někomu, kdo se chce vydat na podobnou nebo stejnou cestu, na které si ty, možná je to i u téhleté otázky, co byla předtím docela takové jako... Doporučil bych spoustu věcí, protože neexistuje asi jedna věc, která by naučila člověka všechno a změnila ten pohled na ty sociální sítě, generace, komunikace a tak dále. Je to o nějakém jako celkovém nastavení fungování toho člověka. Musíš spoustu věcí číst, ať víš, co se děje a máš přehled. Takový jako, musíš mít selský rozum, musíš ty věci zkoušet v praxi, musíš mít chuť se vzdělávat a v tom je dnešní doba krásná. Ty můžeš napsat komukoliv, kdo se tomuhle věnuje, bohužel ne díky koronaviru, a pozvat ho na kafe bych teď dodal. Tohle se trochu komplikuje. Jasně. Ale nejednou jsem využil to, že jsem obdivoval něčí práci a na hulváte napsal jako zdravím, jmenuji se Jonáš, a zajímám se o sociální sítě, konkrétně Instagram, nebo nevím co v té době. Chtěl bych se na něco zeptat tematicky z tohohle, protože mě zaujalo, jak jste dělali facebookovou kampaň třeba pro Spořitelnu. Bylo by možné si dát kafe a probrat to. Chápu, že máte jako asi málo času, ale moc bych si vážil, kdyby se to stalo. A spoustu těch lidí odpověděl, jasně, jako hodinu svého času ti můžu věnovat a jestli si myslíš, že tě to v něčem posune, tak proč ne? To jako nikdy nebylo tak jednoduchý kontaktovat zajímavý lidi a bavit se s nima, slyšet jejich přednášky, číst jejich tweety. A teď nemyslím, jako ať lidi čtou mý tweety, to je jako fakt občas bizár. Ale ať si najdou svý jako opinion lídry v tom, co dělají. A ať už je kontaktují na Twitteru, LinkedInu nebo Instagramu, nebo pošlou e-mail osobní asistence. Dají nějaké osobní setkání, kdy si připraví nějaké okruhy, které je dovzdělají.
to je tak easy, že vlastně kdo tohle to nedělá, tak je pro mě hlupák. Čímž nechci někoho urazit. Ale já mám pravidlo, že každý měsíc si přečíst nějakou knížku, mm-hmm. která mě rozšíří nějaký moje obzory. Mám pravidlo, že se potkávám s lidmi, kteří jsou pro mě důležitý díky tomu, co dělají za práci a jak přistupují ke svému řemeslu. Ať už to je content marketing, ať už to je majitel restaurace. Každý z těch lidí řeší nějaké problémy, na ty problémy hledá nějaké řešení, komunikuje na sociálních sítích většinou, svůj biznis, sám sebe. A mě tohle hrozně baví. Potkávat jako chytrý lidi, bavit se s nima, protože i tou konverzací mám pocit, že se jako vzdělávám, učím novým věcem, nebo hledám nějaký nový myšlenkový pochod, kudy se dostat k tomu cíli. Takže bych poradil lidem, nebojte se zeptat na to, co nevíte, protože někdo tu odpověď vám může dát a tím vás posunout, že jednou on se vás přijde zeptat, jak byste to dělali. Takže pokud něco ty lidi baví, tak běžte za tím, co vás baví. To byla skvělá myšlenka na závěr. Okay. Úplně perfektní. Já ti moc děkuju, že jsi přijal pozvání sem ke mně do Tolky. Moc si toho vážím. A já chci taky poděkovat vám, divákům nebo posluchačům pořadu Lomeno podcastu Tolky, že jste si postechli rozhovor s Jonášem až sem do konce. Nezapomeňte o naše sledovat na sociálních sítích, samozřejmě, které všechny máte uvedené v popisku jak pod videem, tak u podcastu třeba na Spotify. A sledujte taky nás na Instagramu tolky_cz. A hlavně nezapomeňte odebírat náš kanál pro další obsah. Tak se mějte krásně a ještě jednou děkuji. Já děkuji za pozvání, bylo to velice milý, zajímavý a doufám, že posluchačům, lomeno divákům jsme odpověděli na to, co zajímalo. Doufám, že ano. Děkuji.